Tak my vám přejeme krásný den u dnešního živého vysílání tady na stránce Detoxikuj život. Já vás taky všichni zdravím. Ahoj. Doufám, že bude spojení fungovat, takže vás poprosím, hned jak to naběhne, abyste nám napsali do komentářů, že nás dobře slyšíte a že nás vidíte, aby jsme si tady nepovídali jen tak pro sebe. Ale věřím, že bude všechno v pořádku. My vás zdravíme z hor. Napadlo nás včera, že bychom mohli opět odvysílat podle vašich reakcí oblíbené otázky a odpovědi. Takže jsme tady zase pro vás a budeme čerpat otázky, které se objevily pod dnešním příspěvkem na Facebooku, na Instagramu a otázky, které jste mi psali do mailu. Uvidíme, co stihneme, budeme se snažit alespoň hodinku, hodinku a půl tady s vámi být. Takže se do toho pustíme. Co, Honzo? Já jsem pro. Tak jo. Tak začneme hned na začátku a je tady otázka od Romana Soukala. Budu se snažit říkat jména, abyste věděli, že jsme se nesnažili někoho vynechat. Takže Roman Soukal se ptá, co vás na vaší práci nejvíc baví a co je vaším záměrem v příštích letech? Honzo. Záměr, jo? To je zajímavá otázka, co je jako záměr toho, proč to dělá, kdo co dělá. Já se domnívám, že to souvisí se smyslem života. Každý z nás má nějaké poslání, každý můžeme mít jiné. A domnívám se, že nějakým způsobem není, mě nebaví nějak jako dosáhnout nějakého cíle, ale vlastně ta cesta, která naplňuje moje poslání. A já jednoznačně vidím za sebe poslání v otevření dimenzí jako pro všechny i ostatní, protože dělám na hranici vlastně, bych řekl, my tomu říkáme ezoterního a exoterního světa, jakože toho vnitřního a vnějšího, a ty metody, které já používám, opírající se o vědecké poznání a o experimenty, tak ty jsou vlastně taková ta manifestace to ezo do exo a to mě obrovsky baví, cítím v tom naplnění, táhne mě to tam celý život, takže se domnívám, že to tak nějak jako souvisí s mým posláním. Proto mě to baví. Chci říct jenom jednu, dneska jsem o tom hodně přemýšlel na horách, když jsme běžkovali tady v těch krásných podmínkách, že hodně se jako, jak se říká, řeči se vedou, že jo, a řeka plyne, nebo jak je to, tak nějak, víte, ono se dá říct hodně, spoustu jako věcí a spousta z vás s tím bude souhlasit, někteří nesouhlasí a tak dále, ale podle mě jako manifestace ve skutečném světě, jo, jakoby ukázat někomu, ať už třeba příklad na nějaké fyzické úrovni, že se někdo dokázal postavit osudu, jo, to považuji za velice jako hodnotné a mnohem důležitější třeba než prostě stovky jakoby slov, i když jsou dobře míněné, jo. A toto jakoby stavění se osudu já se snažím také manifestovat prostě v těch experimentech, které děláme v laboratoři. Takže kdyby vás někoho zajímalo, můžete se s náma domluvit, přijďte se podívat, to, co my v laboratoři jako dokážeme manifestovat z toho spojení toho vnitřního a vnějšího světa, s tou spiritualitou a vědou, tak jsou opravdu úžasné a možná i pro vnitřní cestu sebepoznání kohokoliv z nás můžou být tyto jako zajímavosti inspirující. A co tě baví na tvé práci teď aktuálně, jako dílčí činnost? Teďka... Myšleno, jestli prý třeba psát, publikovat, zkoumat v laboratoři, přemýšlet, meditovat. Co tebe teď aktuálně nejvíc baví, se ptá Roman Soukal. Soukal, no vidíš, včera jsme byli pozvaní na premiéru Gábinky, to filmu o Gábině Soukalovi, já bych to nesplet, že ona se jmenovala Koukalová, myslím, a teď je Soukalová, jo, no. A vždycky, když jsem se přeřek, tak mi vynadala, že Koukalová není, jo. Takže vidím v tom zajímavou synchronicitu, mě baví všechno,
jako celý život, hele, taky bych to řekl, celý život jsem jako zápasil s tím, že když je člověk mladší, tak musí třeba nebo dělá spoustu věcí, které nejsou úplně jako v tom záměru ze vším všudy. Jo. Takže jsem celý život vlastně bojoval s tím, co jsem musel dělat a s tím, co jsem chtěl dělat. A čím jsem starší, tak mám čím dál tím větší možnost dělat jenom to co chci dělat. A to znamená, že v podstatě není nic, co by mě nenaplnilo. Každá z těch činností, co dělám, ať je to psaní knihy, článků, ať je to práce na těch experimentech, dokumentování výsledků, přednášky, komunikace s váma, s ostatními, které tyto věci také zajímavý pohled do, jak, jakoby za oponu, to, co je dál než za tím normálním, jakoby standardním, klasickým světem. Takže jako nemohu jako vybrat jednu z činností nebo tak. Samozřejmě, co mě taky hodně imponuje poslední léta, je práce s vlastním tělem, protože vyšší, jako, já jsem ještě mladík, že, ale s vyšším věkem se jako dá rozhodně se člověk setká jako s výzvami, které právě tato filozofie může velice významně jako ovlivnit. Chci tím říct to, že když se někdo třeba dostane do nějakých jakoby problémů nebo se objeví něco, tak jsou vždycky jakoby dvě možnosti, minimálně dvě. Odevzdat se prostě tomu vnějšímu exopůsobení, že jo, zajdu k doktorovi a tak dál, tak dál. A nebo se otevřu s plnou zodpovědností a odvahou tomu vlastně i samoléčení, což je jenom zase slovo, jo, ale je to mnohem hlubší, možná na to narazíme, nebo dojdeme k tomu ještě v nějakých dalších otázkách. Jo. Chtěl jsem, nebo mám to... Uvidíme. Jo, tak... Já jenom, jak jsi řekl, víš, to za oponou před chvílí. No. Mě napadlo, jestli pak ukážeme my, co tady máme za oponou. Jak se ukazují ty záběry z natáčení, to bychom mohli na konci vám ukázat, tak se pobavíte. Takzvaný film o filmu, víš? Film o film bude velmi, no, velmi krátký. Co mě nejvíc baví teď aktuálně, návrat k osobnímu kontaktu. S Honzou hodně to probíráme. Já tvrdím, že s nástupem umělé inteligence budou lidé po určitém zaplavení různým chaosem a informacemi, které už nebude možno si nikde zkrátka ani ověřit, opět inklinovat k osobnímu kontaktu. Pevně věřím, že i proto se to děje. A tím pádem můžu nahlížet i na tento instrument prospěšně, protože všechno je pro něco. A tak věřím, že jakoby ten osobní kontakt s lidmi bude opět cennější a opět vyhledávanější. A byť se to může zdát primárně, že se někam vrátíme, tak já věřím, že se tím vrátíme k naší podstatě. A jinak mě moc baví pracovat na knihách. Píšu ráda pro vás knížky, když všichni spí, což u nás je teďko poměrně složitý, takže si to potom opravdu užívám. A jinak, byť je to klišé, tak mě baví každá činnost, která souvisí s vámi a s projektem Detoxikuj život, protože ten projekt zkrátka vznikl jakoby pojmenování toho, co vnímám jako poslání, a vaše komentáře a vůbec vaše maily a reakce mě utvrzují každý den, že to má smysl. Takže za to vám patří jeden velký dík. To jsou... Já si jich mohu doplnit k tomu, co jsi říkala o té umělé inteligenci a návrat jako k nám, k sobě. Mě tohle téma taky jako velice fascinuje. A četl jsem nedávno právě analýzu o vývoji jako vzdělovacích prostředků za posledních 100 let, jako jenom tak nějak, tak samozřejmě každý zná tištěná média, která vlastně se začaly výrazně měnit s nástupem televize a tak dále, ale pak s tím velice jako hutně zamíchal internet a generace, a teď nevím, jestli X nebo která vlastně přestala odbírat nebo sledovat jakákoliv média, vlastně jejich pozornost se přesunula na sociální sítě. Já si myslím, že genialita právě nástupu
umělé inteligence spočívá v tom přesně, jak jsi říkala, že dneska už může vlastně kdokoliv vytvořit jakýkoliv fake nebo napsat cokoliv s pomocí té, jako, je to vlastně svým způsobem jakýsi otisk kolektivní mysli, ta umělá inteligence, i přesto, že souhlasím s některými lidmi, kteří se velice striktně jako vymezují vůči pojmu inteligence. Umělá to sice je, ale inteligence to rozhodně není, jo, i když se tak tomu říká, protože je to pořád mechanický algoritmus, který je založený prostě na práci s jedničkama a nulama, takže je to vlastně, jako dá se to vidět, jako kdyby to byl mechanický stroj, takže to není ani inteligence, ani vědomí, nic z toho jsem já přesvědčen, že aspoň na této úrovni, o které se bavíme, a sice, že umělá inteligence jakýsi algoritmus založený na tom našem klasickém schématu výpočetního stroje, což je ten von Neumannův, jo, procesor, paměť a tak dále. Takže nevím, jak to třeba, jestli se něco změní s nástupem kvantových jako počítačů, to nevím, ale domnívám se, že to nebude o nic lepší nebo horší, nebo že to nebude moc jiný. Jo. Takže ta umělá inteligence je trochu zavádějící pojem, je to prostě, ale zase na druhou stranu ukazuje krásně, že i naše myšlení je svým způsobem nebo do značné míry algoritmické. Jo. To myšlení, které je striktně racionální. Ale v nás, v našich bytostech, vlastně to algoritmické myšlení, ten matrix, jak tomu říkáme, tak je ještě propojen s něčím, co, a to, tam vidíme krásnou definici, jo, s něčím, co je nepoznané, jo, neznáme. Jo, mm-hmm. Když to umělá inteligence pracuje jen s tím, co známe. Jenom s tím, co je známe. Mm-hmm. Jo, a může vyprodukovat jenom nějakou prostě kombinaci známých věcí, to znamená, že umělá inteligence, i kdyby byla prostě jakkoliv ohromná, mohutná, to tak nemá kontakt s neznámým. Kdežto naše omezené biologické inteligence, velice omezené třeba v mém případě, tak mají přístup ještě k jinému zdroji vědomí, to jak se říká v srdci nebo intuice a tak dále, které nás propojuje s neznámým. Proto jsou všechny takové ty zážitky intuitivního charakteru a tak ty umělá inteligence nikdy mít nemůže, protože ten zdroj toho neznáma tam prostě nikde není. No, jenom takhle jsem to chtěl. No, paráda. Tak, jak se těšíte do Lucerny a na co se můžeme těšit? Tato otázka mi udělala docela radost, protože já sama za sebe se těším na vás hodně, vlastně od té chvíle, co jsme dostali nápad na takovou větší jarní tour Detoxikuj život, která původně měla být pouze na Moravě, protože na Moravě přednáším nejméně a psali jste zkrátka, že na Moravu nějak zapomínám, tak mě to tak nějak zamrzelo a říkala jsem si, tak budu na Moravě na jaře. No ale chyběl nám ještě křest knihy Maják v srdci. A tak jsem říkala, že bychom k tomu přidali ještě vlastně Prahu, kino Lucerna, a že bychom nějakým způsobem udělali besedu v Praze, kde bychom rovnou pokřtili Maják v srdci tady s Honzou, protože kmotrem mojí knížky já napsal předmluvu do této knížky. A těším se hlavně na ten osobní kontakt. Mám pro vás připraveno sama za sebe spoustu věcí, které můžete rovnou aplikovat ve svém životě, pokud budete chtít žít tak nějak to, co byste si představovali. Určitě budu dělat živě nějaký dynamický meditační rituál, protože tam máme Světlánka Majerčíka, který skládá vlastní tvorbu a hraje ve frekvenci 432, která je léčivá. Hmm. Takže to bude prostě skvělý. Zatím jsem to zkoušela v Olomouci a tam to dopadlo výborně. Takže jako publikum míváte obrovský potenciál energetický, byť si to třeba každý jednotlivě neuvědomujete. Takže z toho mám velkou radost. Já nechám ještě odpovědi Honzu, na co se těší on, protože i on má pro vás nějaké překvapení. A pak vám řeknu ještě takovou malou
takovou malou soutěž. No, já jsem chtěl taky jako k tomu říct, my chystáme velké překvapení ve smyslu, že prvních 1000 návštěvníků dostane zadarmo počítač s umělou inteligencí. Jo? Ne, to jsem si dělal legraci. No. Já mám to, my chystáme překvapení, ale aby to bylo překvapení, tak jim to nechci říct. Tak se těžko dá říct, prostě chystáme překvapení, které se týká tématu, o kterém často mluvíme. Zároveň se týká i nové knížky a věřím, že se vám to bude moc líbit, protože to vlastně uvidíte jako první, se dá říct. Mm. Když opomenu lidi z laborky. Je to no, tak? Jasně. No, no, dobře. A potom já jsem ještě chtěla říct, že Lucerna je vyprodaná. Byla vyprodaná poměrně brzo. A aby vám to nebylo líto, tak já mám pro vás 4 takové speciální lístky do první řady. Takže ten, kdo nám napíše do komentáře pod toto vysílání, proč by měl jít, s kým by chtěl jít a něco o sobě, tak určitě má možnost získat 1 lístek, 2, 3, 4 podle toho, co bude v tom komentáři a já vám pak do 2 dnů napíšu stejně tak pod toto video nebo do textu k záznamu tohoto videa, komu je ráda přenechám. Takže pokud vás teď zamrzelo, že jste tam chtěli být a že vám to nevyšlo nebo jste to nevěděli a už zkrátka vstupenky nelze u pořadatele koupit, tak napište do komentáře, proč byste chtěli jít a s kým. Tak. A říkala si, že velká výhoda, když se budete vyjadřovat pozitivně o mně, že jo, jako jsi říkala. Mm-hmm. Velká výhoda je, když v tom komentáři nepoužijete slovíčko ne. Tak. Od paní Dany Šubové. Jak na spontánní uzdravení? Je to pouze osobní rozhodnutí nebo může někdo pomoci? No, já zrovna, to tady diskutujeme hodně často příští, nebo vlastně dneska je středa, víš? Dneska je středa. Tak příští, ne, tuhle sobotu mám setkání s panem Klemens Kuby. Jestli jste o něm někdo slyšel už, pan Klemens Kuby je jeden podle mě nejvýraznější osobnost v tomto poli jako právě spontánního uzdravení a vlastně těch jakoby zázraků týkajících se sebe uzdravení. Jo? Ten, jestli pro ty, co to nevědí, je to samozřejmě dlouhá historie. Klemens Kuby napsal mnoho knih, které obrovsky jako doporučuju. A v podstatě, když mu bylo 33, spadnul ze střechy, přerazil si páteř, nějaký ten důležitý obratel druhý nebo takhle dole někde a má přerušenou míchu a měl samozřejmě diagnózu, že to jsou takové ty diagnózy, které jsou jako opravdu betonový, jo, že když má někdo přerušenou míchu, tak prostě chodit nikdy nemůže. No a když to vezmu velice ve zkratce, tak prostě v té nemocnici, kde byl připoutaný na tu postel, kde jednou za několik hodin obrace i s tou postelí, aby neměli proležení, že jo, tak zjistil, že ho to vlastně donutilo k pochopení, jak vlastně dýchat, dýchání jako jeden z těch nejdůležitějších pilířů jako zdravého života. Jo? Rostě ten vždycky říká kolikrát, když jako spousta lidí mluví ve srovnání jako zdravého životního stylu jako s potravinama, co jíme, co přijímáme, nebo s pohybem a tak dále. Ale málo kdo si uvědomuje, že jíme 3x denně, ale nadechujeme se 22 000x denně. Jo? To je velký jako rozdíl. No a tenhle ten Klemens Kuby prostě mimo jiné podle mě jeho poselství je fascinující v jedné věci, nebo v několika, ale jedna věc je prostě to za prvý. To je velice důležitý aspekt, že jakákoliv událost, která se vám stane, jo, a žijete, jo, víte, jak se říká, když tě, co tě nezabije, to tě posílí, tak samozřejmě, když žijete, tak je vždycky možné v ní najít jenom pozitivní aspekty. To Klemens Kuby udělal, jo. A druhá věc je, že existuje podle mě
poznání, existují znalosti dneska, je podle mě evidentně nespochybnitelný, mnohem solidnější, než je poznání v evidence-based medicíně. Jo? A to poznání prostě říká, že existuje způsob, jak jakoby změnit, vyléčit se nebo uzdravit moje poznání. Já to nikomu nevnucuju, samozřejmě spousta lidí s tím bude nesouhlasit, víme, kolik reakcí vyvolal poměrně nevinný výrok Járy Duška, že jo, na to. Ale existuje způsob, jak se vypořádat s jakýmkoliv problémem na zdravotní úrovni. A teďka to, jak se s tím vypořádat, co to vlastně znamená, tak samozřejmě to už je hlubší jako diskuze. Samozřejmě to není o tom, jak píše tady paní Marta, Paní Šubová, že to je jenom o nějakém osobním rozhodnutí. Je to, bych řekl, to osobní rozhodnutí je jako primární, to rozhodně, jo? Ale je třeba udělat ještě několik dalších významných samozřejmě rozhodnutí, kroků. Vyžaduje to velkou odvahu vzít si zodpovědnost za svůj vlastní fyzický stav do vlastních rukou a tak. Neříkám, že je to něco jako jednoduchýho, triviální, mnohem snažší je prostě zajít si k doktorovi a vyfasovat nějakou chemii, že jo, jako dneska jsme, nebo když jsme to, se o tom bavili, že jako proč lidi tolik kritizují ty ostatní, no protože je to mnohem jednodušší, než se zamyslet, víš, jako než vyvinout jako to mentální si, takže takhle. Takže já bych řekl, že úplně jako minimální, nultej krok je učinit jako ale pevné, firm se to říká anglicky, jako pevné osobní rozhodnutí, že chci být zdrav. Jo, to rozhodně, ale pak existuje ještě množství dalších kroků, které jsou k tomu nutné, například vystoupit z komfortní zóny, změnit co nejvíc, já jsem vděčný tady Barunce, která mě vytáhla před Vánocem nebo před Novým rokem do Thajska na měsíc, což pro mě byla právě přesně tento, ne, že ani tak o tu komfortní zónu, ale prostě změnit cokoliv v životě se změní a okamžitě se to projevuje i na kvalitě jako fyzického bytí. Jo. Takže těch jako kroků, co je třeba učinit v závislosti na tom, jak vážné je to ten problém, jo, tak je samozřejmě jako někdy víc, někdy míň, ale jsou v podstatě jakoby jednoduché, vyžadují ale velkou vnitřní jakoby vůli a disciplínu. Z mého subjektivního pohledu je to, kromě rozhodnutí, hlavně o té neochvějné víře. To znamená, že vnímáte naprostou jistotu, že svoje zdraví ovlivňujete opravdu niterně jenom vy. A to je v těch kulisách, těch aspektech, které se nějakým způsobem definují z vnějšího prostředí, poměrně složitý a pro mnoho lidí jako neuchopitelný, protože mají pocit, že proti těm různým vlivům a tlakům a situacím a názorům musí nějakým způsobem bojovat, jako by tlačit proti nim, a leckdy si zkrátka, nebo málo kdy si uvědomují, že jakmile začnou tlačit, tak se protitlak zvyšuje. A dělat takové ty konkrétní kroky, ty cílené konkrétní kroky, které vedou vlastně k posílení vlastní sebehodnoty, to znamená k posílení té vlastní vnitřní síly a k využití toho potenciálu, který tam má naprosto každý jeden člověk, je už cesta složitější. Jo? Takže je to o tom, že ten člověk to opravdu chce, je to o tom, že ten člověk věří tomu, že to tak může být, a je to o tom... Ne, že věří, že ví, že to tak může být. No a ta víra je důležitá. No, jakoby. Podle mě je víra a ještě vyšší stav jako vědět to. Víš, vědět to. No, on to může vědět, ale musí tomu věřit. No. Jsou lidé, kteří jako ví, já že myslím, to může fungovat. No, možný to je, že někdo takový je, ale já bych řekl, že když něco víš... Mělo by se to propojit. No, víš, že jako víra je, že... Nebo promiň, že jsem ti skočil řeči, víš, jako já mám
ty avataři jako před tisíce lety, jako Kristus, jako to vlastně to bylo celý jádro, to jeho učení je o tom, jako aby člověk v sobě změnil ten úhel pohledu. On taky používal pojem víru, ale není tak úplně jasný, že jde o to, že když něco člověk jako je konfrontován s nějakou skutečností, tak se stane prvek víry věděním tím, že se to stane vlastně neochvějným stavebním kamenem toho, jak ty vnímáš svůj prožitek. Víš, takže pak je to spíš vědění než víra, protože víra zavání trošku tím, že jako věřím něčemu, co říká někdo jiný. Ale jasně, já myslím, že si rozumíme. No. No, je to tak, jak říká Honza, ono to má spoustu možností výkladu. Každopádně jde o to, aby ten člověk věděl a věřil neochvějně, že to lze, že se to děje. A když to potom nastane, tak už ty jednotlivosti se navazují velmi rychle. Jo, i se ukazují velmi rychle na zdravotním stavu, na energii a na změnách ve vztazích s ostatními bytostmi, s ostatními lidmi a tak dále. Ale ten začátek pro někoho může zkrátka být složitější, protože k tomu je zapotřebí z mého pohledu i jako jistá trpělivost, jistá dávka trpělivosti a vytrvalosti. A někdy mě překvapuje, kolik lidí, když jako ničeho nedosáhne hned, to jakoby nechá tak nějak ležet ladem. A ano, můžeme říct, tak nebyli v bodě, kdyby už po té cestě měli dál se posouvat, protože každá, že jo, ta etapa je důležitá pro toho jednoho jedince. A nebo můžeme zkusit se tomu člověku to nějak vysvětlit i racionálně, aby snažil se skrz určitý maličkosti to pochopit, jo? Protože pokud se dneska někdo v dospělosti bude učit třeba francouzský jazyk nebo angličtinu, tak nebude očekávat, že to bude za dva dny umět. Bude vědět, že tam bude třeba rok docházet na ten seminář a je s tím v pohodě. Pokud ale to samý řeknete člověku, který má problém a on začne otáčet to svoje myšlení a nějakým způsobem chce být v souladu s tím, co opravdu je a chce podle toho žít, tak pro mnohé jako je to dlouhé, je to komplikované a tak se většinou děje na začátku to, že ty lidé jako chvíli jdou, pak se odchýlí, chvíli jdou, pak se odchýlí. I když nevím, jestli tomu vůbec lze říkat odchylka, jo? Je to pořád ta jedna cesta. Ale kdybych měla říct jednu věc, která mi přijde hodně důležitá, tak je koncentrace. Jakoby koncentrace na ty jednotlivé konkrétní kroky. Pokud ta pozornost se roztříští a vidíme jakoby za tři hory, ale nevidíme ten metr cesty, který máme před sebou, tak většinou ta energie se jako rozptýlí a z mého pohledu to toho člověka zpomalí. No, já když to o tom mluvila, tak mě napadl ještě jeden takový jako konkrétní příklad o tom jako vnitřním nastavení, jo, a jako to soustředění, disciplína a tak dále. Jako, já bych doporučil třeba zamyslet nad případem, já si vymyslím, jo, vymyšlený případ třeba člověka, co má cukrovku, jo, a ví, že ho prostě požívání sladkostí nebo tak vlastně jakoby pomalu zabíjí, jo. A teďka v každém okamžiku, kdy, a my jsme všichni před takové situace stavěni jakoby dnes a denně, že jo, kuřáci nebo kdokoliv, jo, tak se v každém okamžiku může rozhodnout, tak si řekne, no hele, tak ještě dneska, zítra, to je takový to, jak ty si říkala, prostě, že spousta lidí prostě nemá, jakoby, jako trpí tou nevytrvalostí, jo. Ale tam pak jako přijdou, pak když přijdou komplikace zdravotní, tak ty vyžadujou tu disciplínu, aniž by se ptali, jestli jsme ochotní, jo, ale tak je dobrý prostě třeba ještě než nějaké takové komplikace přijdou, tak si prostě uvědomit v každém okamžiku, jestli to, co činím teďka, jestli to rozhodnutí, které si je opravdu v souladu s tím mým záměrem bytí, jo? Jestli mám tím na mysli prostě i obyčejné věci, jako si zapálit třeba tu cigaretu nebo tak. No. Tak, další otázka je od Lucky. To je otázka tady z Facebooku. Byl tam Nick, myslím, Lucie, nejsem si jistá, to tam když tak uvidíte.
A ona tam psala, že jezdí domů nějak za lidmi a že často jí vyprávějí svoje příběhy. A psala tam o jedné paní, která má na parapetu vystavenou fotografii svého zesnulého manžela a prý často o tom manželovi zkrátka ta paní vypráví. A mimo jiné jí vyprávěla krásný příběh o tom, jak on vůbec neuměl tancovat a že jí to vždycky jakoby mrzelo a že k 45. narozeninám jí prostě vlastně věnoval někde na nějaké zábavě tanec, že prý každý den po práci tajně se učil zkrátka tancovat, aby pro ní měl to překvapení. A na to navazovala ta otázka paní Lucky, která vlastně se ptá, jestli máme nějaký pěkný příběh z cest, legrační historku nebo osobní postřeh z poslední doby. A je tady batoh. Jo, jasně. Legračních historek, příběhů jsme zažili i společně, i každý zvlášť prostě hodně, nevím, kde začít. Ty máš nějaký nápad? Batoh na letišti. No, batoh tam to, ale ty včera jsi... jsme zrovna o tom mluvili, to je náhoda, no. Ale on už Honza nechce, abych o věcech moc mluvila. Ne, proč? Ne, můžeme tak. No. Ale čím, když se... No ne, myslím myšleno tak, abych o nich mluvila tak, jak jsem mluvila o tom batohu. No jasně. Řekni historku batoh. No ten, ty, víte to, říká se tomu synchronicity nebo prostě intuice a tak dále. Já si myslím, pro mě to manifestuje vždycky to poznání, že to, co prožíváme, reflektuje svým nějakým mechanismem, o kterém se taky můžeme bavit, reflektuje vaše vlastní vědomí. Jo? To znamená, že to, co vy prožíváte, je vždycky jakoby odrazem toho, co prožíváte ve svém podvědomí. Jo? A Baronka je to taky krásný, a já tohleto prožívám už taky mnoho let. Přišli jsme na letiště, letěli jsme z Bangkoku, myslím, někam do toho... Ne z Prahy. Ne, to bylo, když jsme přesedali... Ne, z Bangkoku, z Bangkoku do Adanku, no, nebo Krabi, no, no, tam jsme letěli. A byli jsme šťastní, že jsme všechny ty zavazadla jako jako úspěšně přepravili z Prahy do Bangkoku, takže tak jsme nabyli takové jistoty, že teď už to bude všechno, to poběží hladce po másle. A když jsme v Bangkoku jako dávali ty zavazadla k odbavení, tak já jsem tam dal svoji krosnu, baťoch takovej mám cestovní a vznikla otázka, jestli ji radši nemám. Ty jsi řekla, že jo, ne, neměl bys jí, nebo měl bys jí... Ne, já jsem řekla, ať ho neposíláš. Ať ho... Já jsem stála takhle s Honzou u toho pásu, jak jdou ty zavazadla na odbavení a najednou jsem měla, mívám to často, takový jasný okamžik, to je setina sekundy, batoh tam nedávat. A říkám Honzovi, ale ten tam neposílej, vezmem ho normálně jako příruční zavazadlo. No, a já jsem si mohl vybrat, nebo ta letuška... nám řekla, že ať se rozhodnu, jak chci. A já jsem zareagoval pozdě. Jo. Batoh odjel. No, batoh odjel. A já jsem si až později teda uvědomil, jo, že to nebylo možná dobré rozhodnutí. No a když jsme přijeli do toho Krabi, tak se batoh ztratil. Že? Ale... příběh pokračoval. Příběh pokračuje v tom, že tam už jsem pak jako důsledně dbal, jo, na... Marčinu intuici a to, a když nám ta paní jako radila, kam si ten baťoch máme nechat poslat, až ho přivezou příštím letadlem, tak jsem se naprosto vyrovnal s tím, jako úplně v pohodě jsem se s tím batohem jako i rozloučil, přijmul jsem plně i možnost, že jsem baťoch, že se s ním už nikdy nesetkám a hlavně jsem si nechal poradit, že jsem si ho nechal přesměrovat na, jenom, až na další destinaci, kde jsme byli až za týden, takže... A tam čekal. Tak. A tam skutečně čekal, to bylo nádherný, že první, co když nás odvezli do toho krásného hotelu, tak tam už byl v recepci vidět ten můj modrý baťoch, jo, takže
Jo, jasně, ta intuice prostě krásně dokumentuje to spojení se s tím neznámým. Víte, to neznámo, to je to nádherné, že tam je ta skutečná podstata našeho bytí. Já mám taky krásný příběh. Pořizovala jsem domov a vždycky mám ráda historii, jo, těch nemovitostí, nebo těch bytů, nebo těch domovů, jako zajímá mě, kdo tam bydlí, nebo kdo to stavěl, nebo kdo si to pořizoval. A měla jsem takovou touhu dozvědět se o tom místě zkrátka víc, ale nevěděl to ten makléř. Říkal, že ta dokumentace už by byla velmi stará, protože to je místo, který je starý, jakoby třeba 100 let, ta stavba, a říkal, že to nejde, že tam nebyli první majitelé a tak dále a tak dále. A já jsem si jasně určila, že nějakým způsobem se během pár dní prostě dozvím to, co chci, a že mi to udělá obrovskou radost. A měli jsme tenkrát jít podepsat tu smlouvu a já jsem tam přišla. A původně měla vlastně přijít v zastoupení dcera majitelky a já jsem nějak cítila den dva předem, že bych potřebovala, aby tam byla ta majitelka. A nevěděla jsem proč, ale cítila jsem to, že tam musí být ta majitelka. Tak jsem transakci o trochu pozdržela, poprosila jsem, jestli by tam mohla být opravdu ta majitelka, řekla mi teda, že ano. A přišla ta majitelka s tou dcerou a uzavřeli jsme transakci, nějakým způsobem jsme ověřili podpisy a teď tam tak stojíme a ta starší, prostě velice laskavá a milá dáma, si nejsem jistá, ale prostě přes 90 let, sáhla do kabelky a říká, já tady pro vás něco mám. A já jsem pak jenom se dívala, jak se jako odvíjí něco neuvěřitelného, kdy ona vytáhla kompletní dokumentaci, stavební historickou, vlastně rýsovanou ručně a psanou tím ozdobným písmem na takovým zažloutlým, obrovským, složeným papíře. Prostě nádhera, jo. Bylo tam všechno. Bylo tam, kdo si stavbu objednal, k čemu sloužila, proč to tak bylo. A jako dojalo mě to, no. Dojalo mě to, jak se to rychle zhmotnilo a je z toho obraz. Hele, my jsme, no, takovou drobnost, tak jako tyhle historiky je opravdu v obrovský množství. Mm. Minulý čtvrtek jsme měli poradu v Praze a řešili jsme nedostatek pracovních sil. Já jsem hlavně jako říkal, no, že moc rád bych, že bych potřeboval někoho ještě v laboratoři, někoho, kdo má schopnosti, ať už ty fyziku, programování, a prostě jsem si tam jako namenoval vlastnosti, koho bych potřeboval, a předtím volal ten můj asistent, že se tam, jakože mě schání nějaký člověk, který se chce jenom na něco zeptat, jestli se mohl stavět v laborci. No tak já říkal, jo, tak tam, a kdy, a teď nemám čas, víte, to. A pak jsem řekl, tak v pátek, jako druhý den, ať přijede po obědě někdy, no. A přijel po obědě, něco mi začal vysvětlovat, a jsem říkal, hele, to je zajímavý člověk, ten ví spoustu věcí, jako to. A pak tak on se mě zeptal na něco, já jsem mu pomohl něco změřit, to. A loučím se s ním a Libor si mě zavolal zpátky a říká, hele, a on, ten pán, jako ten člověk, jo, říká, že tak nějak jako je teďka, že dal výpověď v zaměstnání, který ho nebavilo, architekt, jo, jako nějaký prostě stavební inženýr. A že, a tak já mu, cože byste byl ochoten, hele, v pondělí už nastoupil. No to jsou prostě, tak já to ještě. No. Máme každý den něco, jo, ale tahle je taky krásná, ta je předvánoční. Já vlastně zvažuju už rok, že moje knížky půjdou do zahraničí, protože mě oslovovala i různá nakladatelství a zvažovala jsem, jakým stylem to chci uchopit, protože mi záleží jakoby na tom, aby to bylo přeložené, tak jak si představu a tak dále. A měla jsem řešit něco prostě v tomto duchu a říkám, ne, nechám to být, ono přijde něco úplně samo. A cítila jsem, že prostě do pár dnů něco přijde a pustila jsem to z hlavy. A jeli jsme do Drážďan těsně před Vánoci
A byli jsme tam pár dní a chodili jsme po těch historických památkách a já jsem měla intenzivní pocit, že se něco děje, jo, ale vypadalo to, že se nic neděje. Ale věděla jsem to a říkala jsem dětem i prostě Mírovi, něco se uděje. A to vždycky, když jako už řeknu, to už mi jako půjde, tak se uděje, že jo, velice, velice rychle. No a ten den jsme odjížděli, takže jsme se odhlásili v hotelu, sedli jsme do auta a stojíme před hotelem, ještě v tom autě, už je nastartováno. A najednou vedle nás zastaví pán v takovém velkém autě a stáhl okýnko, ukázal na Lunu z Luna, kterou mám jakoby, kterou vozím na autě firemním. A říká, vy znáte autorku těch knih, nebo muž se takhle jako vyklonil a říká, no sedí vedle mě a pán se na mě podíval a říká, víte, já už jsem ty knížky zaregistroval na webu, jenom jsem přemýšlel, jak mám toho člověka oslovit. Já mám kamaráda a ten má jedno z největších nakladatelství knížek v Německu a my bychom moc chtěli ty knížky vydat. Takže mi podal vizitku a řekl, ať mu zkrátka napíšu a že se domluvíme. No ale příběh pokračuje. My jsme přijeli domů a my jsme se chystali na tu cestu tady s Honzou a s Blankou, že jo, do té Asie, která byla i pro mě teda napůl pracovní a říkám, tak jsem to tak nějak pustila z hlavy a nechala jsem vizitku doma a říkám, ono se to uděje, jak má. No a přiletěli jsme a byli jsme doma, už uběhlo třeba 6-7 týdnů od té příhody. A tu vizitku jsem našla doma a říkám, tak jo, tak já pánovi jdu napsat. Tak jsem mu napsala a vlastně hned druhý den mi přišel nádherný e-mail, že nic není náhoda, že on to vnímá prostě jako boží znamení, že předává kontakt a že by byl opravdu rád, kdyby se to událo. No a jsme v čilé komunikaci, takže věřím, že vy, co jste mi psali o německý jazyk, že se letos určitě dočkáte. A já z toho doufám, že stejně jako všichni posluchači mám obrovskou radost a přeju ti to. Děkuju. No my se hlavně těšíme na tvoji knížku. My teďko s Honzou hodně, teď jsem chtěla říct licitujem, ale to je špatný slovo nebo špatný sousloví, ale řešíme docela název. Hodně se bavíme o názvu té knížky, takže kdyby vás napadl nějaký zajímavý název pro Honzovu knížku, tak ho klidně napište do komentářů. Každý nápad se vítal. A ta knížka je na téma o tom, co i tady, o čem jsme se bavili, takže je to... Ten název, víte, abyste... Je, no zkrátka... Když se vymýšlí název, jak je třeba trošku vědět, o čem ta kniha je, tak ta je prostě na téma v podstatě podobný od těch... to, o čem některé ty přednášky, jako... Na YouTube jsou dohledání a tak dále. Takže pokud vás něco napadne, napište nám ho. Další otázka. Lenka Balvínková. Mám pár rychlých dotazů. Takovou anketu. Jste vegetariáni? Ano. Pijete alkohol? Ne. Jíte cukr? Ne. Co to je? Otužujete se? Ano. A to je všechno. Tak jsme uspokojili Lenku. A s tím otuzováním, jestli bych mohl jenom kvěl, jako vegetariánství si myslím, že je úžasný. Já jsem mnoho let i taky, víte, nějak to... Ten... Já jsem jedla maso. Já kdo ho nejedl, si myslím, dlouho. Jasně, tak já taky jako dlouho, taky jsem si snědl už svoje porci, jo. Ale... Řekl bych, že k těm pilířům zdraví prostě je opravdu asi ten nejdůležitější je dech. Jo. Já jsem studoval to Wim Hof a tak, jako co se týče dechu, teďka mě obrovský oslovuje Rostislav Václavek, no ten si myslím, že opravdu jako dokonale ví, o čem mluví, jo. Ten si moc líbí. A ten druhý pilíř je skutečně to otužování a to teda mohu jako vřele doporučovat. Já když v listopadu jako se ochladí, tak nevynechám jediný den koupele u nás ve Vltavě. Jo. Je to tak nádherný, když si pak člověk na to zvykne a přestane mu to dělat. Jako samozřejmě
když se vyslíknete jako a jste v tom teploučku, že a skočíte do té vody, to já si myslím, že ani ten nejlepší otužilec nebude tvrdit, že je to jako příjemný. Jo? Je to, vždycky je to o nějakém překonávání trošku, ale po čase, když se naučíte sklidnit tu mysl a to, tak dokážete, víte, se jako třeba v té vodě buď plavat, nebo já pak doplavu na břeh a jsem tam jako v klidu a teďka si představte ta zimní krajina, jo, že třeba nad tou řekou, kde se válí ta mlha, na břehu je sníh a teď tam letí ta labuť, tak to jsou tak nádherný zážitky, opravdu vřele doporučuji, a když ne, takové to relativně jako extrémní, jo, že tak aspoň studenou sprchu bych opravdu doporučoval každému po ránu, minutku studenou sprchu, pak se vyfrotírovat až tak už je zčervená. Je to moc jako dobrý životní styl, bych řekl, to otužování. Michála Ráčková. Honzo, jaký máte pohled na déjà vu? Zažívám ho v novém bytě. Co to znamená? Jasně, hele, my jsme to, zrovna o této otázce jsme se už několikrát bavili, tady myslím, víte, z pohledu, je třeba si uvědomit, víte, jako z jistého úhlu pohledu na to, co je vlastně realita, hele, to je, trošku by to chtělo jako větší prostor na takovouhle odpověď, ale... Ten bude na beseda. No právě, vezmu to velice zkratce. Když se opravdu ponoříte a upřímně se ptáte sebe, co je vlastně zdrojem mého zážitku teď a tady. Co je zdrojem toho, že já vnímám barvu, že slyším zvuk a tak dál, tak dospějete k závěru společně s moderní vědou, ku podivu, jo, kvantová fyzika taky dospěla k podobným závěrům, stejně i teorie relativity, jo, prostě o čase, budoucnosti, minulosti a tak dál, tak stejně i mystikové a avataři, prostě co tady na této planetě žili, Buddha, Kristus, já nevím kdo, tak přijdete na to, že existuje prostě, že ten zdroj jako by jenom jeden, jo, někdo tomu říká Bůh, někdo univerzální nebo vesmírný vědomí a tak dále. A ten zdroj prožívá jisté formy iluze a identifikace se s individualitou, jo, to, že vám se zdá někomu z vás, že jste Barbora Inglišová, jo, kterou tady vidím, jo. Je tam. A nebo Honzarak, nebo kdokoliv jiný, tak je to taky jistá forma iluze. A dá se skutečně i metodami jako práce právě s dechem, jo, nebo meditací a tak dále, tak se dá, lze dospět do stavu vědomí, kdy začnete skutečně vnímat to jednotné pole, ten jednotný aspekt toho vědomí, jo, že to je jenom jedno vědomí, který se identifikuje a vytváří iluzi oddělených bytostí. Jo. A jak už jenom, nejenom oddělených bytostí jako v prostoru, ale i třeba jednotlivé bytosti oddělené v čase. Moje minulé já, moje budoucí já a tak dále. To všechno je jistá forma iluzí. Tady bych to jako uzavřel, protože to je obsáhlejší téma. A z tohohle pohledu, jako třeba mně nepřipadne vůbec jako... otázka, jestli může existovat déjà vu, nebo jestli může existovat schopnost teleportace, telepatie a všechno to, protože z tohoto jako jiného než materialistického pohledu, nebo takového toho... Může existovat cokoliv. No, tak tyhle ty všechny věci jsou naprosto přirozené. Ne, že může existovat to, no, taky, jsou. To samozřejmě, ale tyhle ty jevy jsou naprosto přirozený. Jo? Jestliže existuje jedna mysl, jo, kolektivní, která vlastně prožívá jenom iluzi toho, že zapomene, že vlastně to není ta jednotná mysl, ale teď se identifikuje s tou mojí myslí. Jo? No, tak je jasný, že ta jedna mysl má přístup i do té tvé mysli, do jakékoliv, rozumíte, no, nebo do budoucí mojí mysli, nebo do minulé, kamkoliv. Prostě, protože je to jenom jedna mysl a tak dál, no, tak si myslím prostě, že déjà vu je naprosto přirozený jev. Mm-hmm. Tak, pak je tady Jana Sedláková a ptá se rozdíl mezi sebeláskou a sobectvím. Velice dobrý. To je hezký dotaz. No. Víte, většinou je to o tom,
že v dnešní společnosti nebo mezi lidmi, když se začnete starat o to, co nějakým způsobem zajímá vás, co vás naplňuje a baví a čím chcete žít, tak pro mnohé kolem vás, protože samozřejmě měníte svoje chování a jednání, se stáváte v úvozovkách sobci. V tom smyslu, že už nemusíte mít tolik času, energie nebo chuti se zaobírat tím, čím jste se do té doby zaobírali. A teď je otázkou, je sobec ten člověk, který na první místo postaví sám sebe, aby potom měl energetický potenciál pomáhat ostatním lidem a měl na to i chuť a dělal to v radostné energii. A nebo je sobec člověk, který vám toto nechce umožnit a nějakým způsobem trvá na tom, abyste primárně uspokojovali jeho potřeby. Z mého subjektivního pohledu by to nastavení té společnosti se mohlo už změnit v tom smyslu, že dokud člověk nenaplní radostí a láskou sám sebe, tak nemůže radost a lásku rozdávat nikomu jinému. Jo, je to nemožný. Může rozdávat různé formy fikce, ale nemůže rozdávat ten pravý cit, nemůže, pokud necítí a nevnímá naplněnost, nemůže toto předávat dál. Pokud necítí lásku, štěstí, radost, nemůže toto předávat energeticky dál. To je nemožný, protože vibruje na úplně jiný úrovni. A kdyby každý teda v tomto smyslu, který tady je v této společnosti, byl sobecký, tak jak to je myšleno, tudíž, že by se primárně staral sám o sebe, ale potom by měl ten silový potenciál pomáhat a činilo by ho to šťastným i všem ostatním, tak by to bylo jenom dobrý. A ještě bych chtěla říct, že rozdíl mezi sebeláskou a sobectví je hezky vidět v tom, že sobec je člověk, který nedává primárně sám sebe na první místo, ale dává tam jenom sebe. Kdežto člověk, který nějakým způsobem ví, o čem je sebeláska, tak na první místo staví sebe, ale potom, protože je naplněný a radostný a dělá to, co ho uspokojuje a baví, se stará tímto potenciálem o všechny bytosti kolem. To znamená, už tím, co vyzařuje, zlepšuje to prostředí kolem, dokáže pomoct, dokáže naslouchat, dokáže být laskavý. Kdežto sobec, ať je v jakékoliv fázi, tak se stará pouze jenom sám o sebe. Tam nejde o to, že chce být první, on tam chce být jediný. Jo? A bylo by dobré toto nějakým způsobem vysvětlovat lidem a dětem, protože hodně lidí se zahnízdí v nějakém takovém neprospěšném zacyklení, že pokud se bude starat o svoje blaho, aby potom v této energii se mohl starat o ostatní bytosti, takže se z něj stává sobec. A já si dovolíš, já bych se k tomu vyjádřil, že si trošku z pohledu jako z toho ženského principu, který asi ne úplně já tady mám dneska jako reprezentovat, ale já bych řekl, že ještě jeden důležitý aspekt je, že žena, jo, a to jako mnohem víc to řeší samozřejmě tenhle problém ženy. To si poslechám. No, protože tím mateřstvím samozřejmě, jo, jako ženy jsou jako mnohem víc, jako mají v sobě ten pečovatelský a opatrovatelský instinkt, jo, že starat se o ty ostatní. A častokrát, pokud já jsem se jako všim za svého života kolem sebe, vnímám spoustu žen, které jako upřednostňují, víš, jako péči o ostatní členy, ať už jsou to členy rodiny nebo prostě kdokoliv. Ale na svůj vlastní úkor. Na svůj vlastní úkor. A tam právě si myslím, že v tomto aspektu právě chápu jako tu námitku, nebo to dilema, jak je to s tou sebeláskou vlastně a s tím sobectvím. Protože ženám se mnohem víc, podle mě, může zdát právě jako ta orientace na sebe sama, nebo taková, to s tím naprosto souhlasnost říkala, že jak může někdo někoho opravdu milovat, když nemiluje sám sebe, jak chce rozdávat lásku, když neví vlastně pořádně, co to je láska, když prvotní jako cíl a zdroj té lásky jsem já sám, tak jako je samozřejmě nejdůležitější milovat sám sebe a tím pádem vlastně
když někdo miluje sám se, tak si začíná uvědomat, že sama sebe vidím i ve všech těch ostatních bytostech a tudíž tím, že miluju sám sebe, tak miluje všechny ty ostatní. Tím pádem se vytrácejí takový ty potřeby někoho nějak kritizovat nebo se proti někomu vymezovat. Prostě každý z těch lidí, které vnímám já ve své realitě, tak je mojí součástí. Že? Takže, ale zpátky jako k tomu jako ženskému principu, domnívám se, že právě jako ženy trošku trpí tím svým předurčením, jako ne všechny samozřejmě, a ne to. A je důležitý si právě uvědomovat, že ten aspekt té jakoby sebelásky se sobectvím totiž nemá vůbec nic společného. Sobectví, jo. Já si myslím, že sobec je právě člověk, který sám sebe vůbec nemiluje. On ne, že by on dával na piedestal nebo do popředí jenom sám sebe, on dává do popředí svoje představy o sobě. No, víš, a to není sebeláska. Pak tam ještě vzniká, Honza hezky zmínil tu mateřskou roli, taková křižovatka, kdy vlastně spousta žen má pocit, že zaobírat se sama sebou je teda sobecký, když ten čas můžete věnovat potomkům nebo manželovi, partnerovi a tak dále. Ale v určitém bodě, když se nad tím zamyslíte, tak je to velmi neprospěšné v tom smyslu, že pokud to takhle budete dělat dlouhodobě, tak vaše energetické vyzařování je na nízké vibraci, protože vnitřně ten člověk není spokojen, jo? Nebo není úplně spokojen, není naplněn, není radostný, většinou spíše unavený a energeticky vyčerpaný. A potom touto energií ovlivňuje to pole té rodiny. To znamená, opačným způsobem, ano, že byl záměr. Že? Ano, to znamená, záměr byl, že já se rozdám na 1000% a všichni budou spokojení. Realita v uvozovkách je to, že nikdo spokojený není, protože vy jste věčně prostě unavené, vyčerpané, máte toho plný zuby a máte pocit, že už nemůžete dát víc a že všichni jenom něco chtějí. A vlastně dostane se to do bodu, kdy ta žena touto energií neprospěšně ovlivňuje chod celé rodiny. Ale pozor, to může být i muž, to jenom říkám žena, že Honza tady zmínil. Třeba v našem případě, mateřskou, tak jako já si tím hodně trpěl. Mateřskou roli, jo. Ale chci říct, že to energetické pole té rodiny můžete ovlivnit i přesně naopak. No to znamená, ještě, když ta žena, nech mi to říct tím ženám, že když ta žena nějakým způsobem třeba jenom dokáže dělat nějaké mentální praktiky, jo, mentální praktiky, pár desítek minut denně, ale dělá to pravidelně, co se týče laskavosti, vděčnosti, oceňování a tak dále, tak během pár týdnů vidí, jak se mění nálada v celé rodině. Jo? To znamená, že většinou skrz ní se drží nějakým způsobem to energetické pole. A pak ještě, ona je napojena na ty děti. A tam je to extrémně vidět, že děti zhruba do těch 6-7 let opravdu jedou tu vaší energii. To je zrcadlo 100%. Děti, které jsou starší, tak už samozřejmě tam je to jiný. Ty už jedou skrze vlastní vědomí, ale pořád to můžete ovlivnit. To znamená, pokud budete jakoby se rozdávat, ale nebudete v uvozovkách naplňovat svoje potřeby, tak ta energie té vyčerpanosti, chvilkové naštvanosti, sebeobvinování, to je nejvíc destruktivní energie, která je, se projeví v celé té rodině, v tom soukolí. Takže tohle mně přijde jako docela důležitý téma a je to mimochodem jedno z témat, které bude součástí vědomého kempu, který máme na jaře. Já jsem chtěl jako říct, že s tebou souhlasím, že v otázkách toho ženského přístupu, že tomu asi jako fakt rozumíš víc než já, to jako uznávám. No já nevím. ale chtěl jsem tomu říct jednu vážnou poznámku jenom, že ruku v ruce s tím rozdáváním se, o kterém ty jsi mluvila, je to sebeobětování se pro to okolí, jde taky totiž vždycky jistý jako typ očekávání. Víte, já se rozdávám, pak očekávám jako něco podobného. Očekávám to, co mi chybí, většinou nějaký zájem nebo cit, který si neumí ten člověk
dát sám sobě. No a hlavně, takže ono chce načerpat zvnějšku. No a hlavně očekává, že jako ty dáváš a že ty ostatní přeci by to měli zazdávat tobě zpátky, ocenit a tak dále. A to je past, prostě to je velká, obrovská past, jo. To je třeba si uvědomovat, no, že jestliže někdo chce se rozdávat a nemá vůbec žádný očekávání od těch druhých, jo, tak to je obrovský jako vyspělá bytost, to je úžasný, jo, ale spousta lidí právě má očekávání. Vlastně deformuje to očekávání, že já rozdávám, oni přeci, když já jsem tak milá na ně a oni na mě takhle, já tady furt uklízím a oni si to ani nevšimnou. Je. Od Adélky Jiroutkové. Honzo, jaká je Bára v soukromí? To... Mám mi odejít? Nebo? to tady můžem říct, jo, můžem taky, jo. Až já, takhle. Až takhle, já nevím, kolik je hodin. Jo, jestli už je 10 hodin, víš, vůbec. No. Ne, Bára, hele, proto jsme spolu tak často. Ježiš. Mám jí moc rád. Máme se rádi. Tak, tohle je zvláštní. Lenka Šťovíčková napsala. Říká vám něco pojem inverti? Prý všichni, alespoň trochu významní lidé, jsou opačného pohlaví. Upřímně mě ten pojem nic neříká. Mě by docela i zajímalo, kdyby to někdo dokázal tady osvětlit třeba v komentáři. Honzo? Já taky ne. Nikdy jsem to neslyšel. Takže pokud někdo víte o tom víc, inverti. Introverti to mají to být, ne, inverti. A mají to být nějaké bytosti nebo jako lidé, alespoň trochu významní, nevím v jakém smyslu, že jsou opačného pohlaví, možná myšleno energeticky, já nevím. Hmm. Ale každopádně, pokud to někomu tady něco říká, nebo o tom ví i něco víc Lenka, tak budem rádi, když napíšete do komentářů. Tak. Další. Tady od Pavly Šišákové. Už půl roku se snažím začít novou práci, aby mě bavila a zajistila mi dostatek finančních prostředků. Nemám jasný záměr. Napadá mě spousta možností, ale žádná mi nepřijde ta pravá. Zkoušela jsem si zařídit vlastní podnik, ale došly mi peníze a nedokončila jsem to. Jsem v dluzích a nemůžu z toho ven. Co teď? Hmm. To je velice... Existuje podle mě... já bych řekl, že... Nebo já bych se domnívám, jo, že... Většina jakoby takovýchto v úvozovkách neúspěchů má dvě příčiny. Jo. Jedna příčina je očekávání. Jo. Jak říká pátá dohoda Jarda Dušek, se mi ohromně líbí. Jako trvalo mi opravdu několik let, než jsem to, bych řekl, jako důsledně a důkladně pochopil. A je to, všechno dělejte tak, jak nejlíp umíte. Jo. A dovedete. Dovedete, ale... Neznamená to, že od toho musíte nebo můžete nebo vůbec mít jakékoliv očekávání. Já prostě dělám svou práci nebo cokoliv, co dělám, jak nejlíp umím. A jsem zvědavý, třeba jsem někdy napnutý nebo to, jak to jako dopadne, k čemu to povede, ale nesmím na tom nikdy být jako závislý. To je jako by jedna věc, jo. Bych řekl jeden aspekt. A to je to, že prostě cokoliv děláme, tak bychom to měli dělat jako z radosti, z lásky k tomu, že vlastně užívám si toho života i ve smyslu třeba nějakého podnikání a tak. Ale jak to dopadne, prostě já nevím, jestli to záleží opravdu na tom, co já udělám. Prostě ta cesta si vybírá, prostě možná je předurčená a tak dále. Ale druhý aspekt, ten já považuji, tak víte, těch aspektů třeba bude víc, ale za velice důležité je ten, že každý úspěšný člověk a velice úspěšný člověk, myslím tím i třeba lidi, co vládnou miliardovými majetky a znám jich jako poměrně dost, jo, tak každý z nich vždycky říká, že neúspěch vlastně neexistuje. Existuje vždycky jakoby výzva, která vám má manifestovat
něco, co máte vy změnit třeba v tom uvažování. Jo? Jestliže se vám v práci něco nepovedlo, tak je to nádherný. Jo? Nějaký průšvih, cokoliv je nádherný, máte možnost, život si s vámi dal tu práci, že vám v tom neúspěchu manifestoval chybu nějakou, nebo nějaký neúplně dobrý přístup k tomu, jakým způsobem vy přistupujete k tomu podnikání. Já jsem to zažil mockrát, helejte, takový ty věci, právě ten Jarda s těma dohodama mě vytanul taky. A já když jsem někdy prostě na začátku své kariéry v CERNu a tak, tak jsme probírali, tak jsem měl nějaký projekt na starosti a nedařilo se to tak jako pořád to dokončit a pořád tam se jako něco dělo. A měli jsme takové jako porady, setkání a tam byl jeden člověk a ten říká, hele, to, co si ty udělal, prostě ten, hele, to byl software, hardware, to je jedno, jo, to, co ty dělal, tak to prostě nefunguje tak, jak se řeklo a má to tyhle problémy a toto, tamto. A já jsem to bral úkorně, jako tuhle tu jako kritiku a on za mnou jednou přišel na chod a povedal, ty, hele, člověče, Honzo, mně se ti tak jako zdá, že ty snad to jako bereš osobně, jo, ty, já říkám, že ten software nebo ta věc, co ty si jako měl na starosti, tak nefunguje, jak má, ale to není nic proti tobě, jako víš, jako. A já jsem si tenkrát uvědomil, že vlastně jsem si bral ty věci jako příliš osobně, nebo prostě, a od té doby jsem si začal opravdu dávat pozor na to, abych nikdy, když něco kritizoval, a i kdyby říkal mě, hele Honzo, ty jsi blbý, jak daleko, víš, no, abych si to nebral osobně, ale Jarda Dušek vám o tom může vyprávět přeci v těch krásně, že jo, ten, tý, no, a víte, jak se obrovsky proměnil ten, ta moje kariéra, ty jako úspěchy a ty projekty, najednou se to ze dne na den, jenom uvědoměním si, prostě pomocí těch neúspěchů mi ta realita prostě manifestovala, co dělám jako špatně, jo. Takže to je jeden z, jakoby z aspektů, bych řekl, že všichni úspěšní lidé berou prostě jakoby neúspěchy nebo prohry, je nikdy neberou jako neúspěchy, prohry, ale jako výzvy prostě a jsou za ně vděční, protože vás to posune někam dál, víte, takže a těch aspektů by se asi našlo víc. Velmi často takovou překážkou, proč se děje podobná situace mnoha a mnoha lidem, je, že neznají svoje poslání, neumějí ho ještě definovat. Pletou si jakoby záměr s takovou jako touhou ega. Jo? Je někam jakoby dostat a naplnit třeba nějakou tu finanční samostatnost nebo něco podobného. Ale jakoby opravdu nejzásadnější neprospěšný aspekt mi přijde lpění. Lpění na výsledku. Promiň, ale zopakuj to, co jsi řekla, obrovsky důležitou věc, jako to podnikání nebo ta aktivita nikdy není o těch penězích. To si to zopakuj klidně ještě jednou, protože to je třetí obrovsky důležitý aspekt. Je, protože no. Ve chvíli, kdy ten člověk jakoby jde do nějakého projektu s tím, že může vydělat, a znám spoustu lidí, kteří takto začali a někteří i vydělali, tak ale nikdy ti lidé, když je pozorujete v průběhu let, nebyli kvůli tomu radostnější nebo šťastnější, ale kteří o to pak i přišli. Jo. Je to o tom, že je nutný opravdu zjistit, co vás baví. Hodně lidí jsem tak, jak jakoby to vnímám, žije v područí strachu z toho, že to, co je baví a to, co je naplňuje, není to, co by je mohlo uživit, jak se říká tady v naší společnosti, koukej jít na školu, která potom bude z toho zaměstnání, které tě uživí, nebo koukej já tohle, to tě uživí. Tak my to tam máme jako takový neprospěšný vzorec a primárně hledáme něco, co nás uživí, a ne něco, co nás bude naplňovat radostí. A ve chvíli, kdy dospějeme do bodu, kdy zjistíme, že nám to uživení nestačí,
tak máme strach vlastně už to opustit, většinou to místo. A když už ho i opustíme, tak máme strach se vrhnout stejně do něčeho, do čeho jdeme naplno srdcem, protože se kolem nás rekrutuje spousta lidí, kteří byli v podobné vibraci a kteří nás od toho zrazují. To znamená, říkají, že se to nemůže povést, že už takových projektů je hodně, že jsme na to mladí, staří, nemáme na to školu, praxi, zázemí. Prostě oni najdou tisíce důvodů, proč to nemáte zkusit. A aby vás odradili a abyste zůstali radši v nějaké pseudojistotě, která vás vůbec netěší. A tady, když jsem si to četla, tak jsem jako vnímala, jo, jako by tu zoufalost té tazatelky, té Pavly. A přitom, a teď nechci, aby to vyznělo jakkoliv, tak jak nechci, jo. Ale přitom je tak jednoduchý to změnit. Když ten člověk bude k sobě upřímný, tak většinou ví, co ho těší a co ho baví. Pokud to neví, tak je pouze zahlcen nějakými procesy svého ega, protože byl v takovém chaosu, že ta duše nemohla se projevit, nebo jí nenaslouchá, nemá teď to spojení. Takže stačí se dostat do nějakého klidu, ale každý z nás má potenciál přijít na to, co nás baví, co nás těší. Znám spoustu lidí, kteří opustili profese typu lékař, právník, manažer, jaderný fyzik a vrhli se třeba do pletení košíků. Jo, říkám, jak to je. Nebo paní, která vlastně dělá jogu a učí teď jogu děti. Nebo malování mandal, nebo vedení rituálu a tak dále. Spousta lidí měla v sobě buď nějaký dětský sen, ale to není podmínkou. A nebo má něco, co zkrátka je baví, ale vůbec by je nikdy nenapadlo, že by to mělo být na tu obživu. Takže většinou tento zájem, tento zárodek poslání pošlem šmahem někam pryč a zaobíráme největší pozornost, tudíž energii a tudíž tu tvořivou sílu dáme tomu, co nás teda má jakoby uživit. A to důležité je zjistit, jestli se to děje. A pokud se to děje, tak opravdu rozsvítit maják v srdci. Já to neumím jako říct jinak zrychleně. Ale pokud vás zajímá toto téma, tak v té knížce mojí, v té poslední se opravdu o tom hodně rozvíte. A je tam i 23-denní cesta, která vám pomůže to najít. Protože jinak bychom mohli mít vysílání pouze o hledání poslání. Máš naprostou pravdu. Já bych tomu ještě dodal prostě poznání, moje poznání, jo, že když máte dobrý záměr, tak to vždycky, vždycky to dopadne dobře. Hele, vesmír vždycky najde cestu, jak vám zajistit blahobyt nebo cokoliv, co potřebujete k naplnění toho poslání. Je to, možná bych trošku rozporal, já jsem si moc dobře vědom, že to není jednoduchý, jo. Přistoupit prostě s odvahou, otevřeným srdcem k tomu, sledovat ten maják v srdci, jak správně říkáš, a ne prostě to, k čemu jsme manipulovaný vlastně celý život, že někdo zvenku to zajistí, že jo, nechám se někde zaměstná, budu dělat, co mě nebaví, ale on mi bude dát ty peníze. Jasně, to není jako jednoduché. Já si nemyslím, že je to samozřejmě odvážné rozhodnutí vzít si prostě život opravdu do svých rukou, najít sobě tu božskou podstatu a prostě projevit se v tom vesmíru s otevřeným srdcem. Ale je třeba si uvědomovat, není to jednoduchý, ale vesmír vás nikdy nenechá padnout. Nelze tuto válku, bych jako řekl, prohrát, jak možná nějakou tu bitvu, ale nikdy ne. Ten vesmír nás nikdy nenechá padnout. Takhle já tomu věřím. Jindra Kocourková, Honzo, otázka na tebe. Jak vidíš budoucnost energie? Chtěla by prý mít odpověď, aby se podívala za 20 let, jestli tomu tak je. No dobře, tak jo, tak to je výzva, jo. Tak já říkám, že do 20 let bych řekl, že určitě, jo, bude všechny zdroje, naprostá většina, bych řekl, toho, co potřebujeme v průmyslu, v domácnostech a všude, bude
opravdu na elektřinu, jo? Protože je opravdu, kdybyste tomu, to je zase samozřejmě na, a zvu vás na přednášky, já dělám přednášky na několik různých témat, některé jsou i technické, některé hodně technické, týkající se teslových technologií, teda. Ale je třeba jako fascinující sledovat, že například dneska se hodně mluví o elektromobilitě, ale všechny původně automobily do roku 1905, toho roku, kdy byly všechny elektrický. To byly elektrický auta, pak z nějakého důvodu prostě se přešlo na fosilní paliva a tak dále. A já jsem přesvědčený, že se vracíme zpátky k elektřině globálně, protože i přesto, že spousta lidí mluví o vodíku a ne o všem možném, ale ta elektřina je jako, elektřina je první manifestace ducha v hmotě. Ta elektřina je prostě manifestací té vesmírné energie. Jo? A takže já říkám, že za 10 let, možná do těch 20 let bych řekl, že zmizí dráty vysokého vedení po planetě a energie se bude distribuovat, elektrická energie se bude distribuovat pomocí teslových a Wardenclyffe Tower, jestli někdo víte, o co jde, bezdrátově po celé planetě, jo, telluricky a podobně. Domnívám se, že naprosto nevyhnutelně mobilita přijde, se změní jako v elektromobilitu, jo, že prostě spalování fosilních paliv opravdu nedává žádný smysl. A že automobily dnešní trpí hlavně tím, že baterky mají dojezd nějaký a podobně, tak já vím, jsem si jako jist, že existují technologie dneska, že elektromobily žádnou baterku potřeba nebudou, ani žádný vodič, nic, prostě existují dneska už technologie, které umožní přenos elektrické energie právě jako k elektromobilům a tak dále. Takže elektromobily bez baterek, celý svět bez drátu vysokého napětí minimálně. Jo? A pak bych řekl, že existuje ještě spousta dalších, o kterých bych tady moc rád mluvil, ale to proto není prostor. Jsou obrovsky zajímavé nové technologie, které už tady existovaly před mnoha lety a všechny jsou spojené s jménem Nikoly Tesly. Tak, krásná odpověď. Které knihy vás provázely na začátku vědomé cesty a které doporučíte za sebe? No, já jsem v dětství a v dospívání přečetla opravdu hodně knížek, protože jsem vyrůstala u babičky a u dědy a tam bylo kolem 5000 knížek. A když jsme tak nějak vyčerpali, tak pak jsem přišla do knihovny a zmínit jakoby jednu by mi přišlo takový nefér. Ale mě ovlivnila a já jsem to i psala někde už, takže vy, kteří mě sledujete, to víte, Dědy kniha, která nebyla nikdy vydaná, ale kde si psal ručně svoje poznámky. Byla to kniha v zelených deskách, jak jsem jí říkala, a byla pro mě naprosto zásadní. A vlastně bych řekla, že schrnovala myšlenky mnoha a mnoha učenců, které s dědou nějakým způsobem rezonovaly. Jo. Takže Zelená kniha byla kniha mého dětství a dospívání. Tak jí vyjde jako Zelenou knihu, že je Bílá kniha, Černá kniha. Tak by byla Zelená kniha. No. A jinak z poslední doby je mnoho knížek, kde vždy lze něco najít. Zajímavé informace nacházím v knize Vzestupu úrovních vědomí. Tu mám ráda už dlouho, spíš jakoby k nahlížení, jak se autor v mnoha a mnoha věcech a aspektech nemýlí, takže tu doporučuju velmi. A jinak, pokud chcete seznam obšírnější knížek i s tím třeba, která co mi dala, tak vám ho ráda pak napíšu během pár dnů k popisu sem k záznamu vysílání, jo, aby to mělo hlavu a patu. A jinak bych chtěla doporučit pro děti,
pokud už jste dočetli Luny z Luna a nemáte teď co číst Budhovy pohádky, koupili jsme je a úplně náhodně v uvozovkách, takže nenáhodně. A musím říct, že je to fajn. Jsou to fajn knížky pro děti, pokud jim nechcete číst o tom, jak vlk chce sežrat karkulku. Já když se vrátím do dětství, bych se jako knižně vrátil, tak mě ovlivnily obrovský Májovky a Verneovky. Jako to bylo úžasný. A řekl bych, že jako co se týče mého jako duchovního nebo těch spirituálních sklonů, tak do dneška se mě dělá husí kůže, když si vzpomenu, že jsem prvně přečet Bhagavad Gita, jo, a v podstatě bych řekl, že jako sám se jako můžu považovat za nepraktikujícího buddhistu, ve smyslu jako praktikující, ten nechodím někam do nějakých ašrámů, ale buddhismus je obrovský jako oslovuje, jo, to je prostě podle mě jakoby vědecký přístup prostě k realitě, jo, no a takže a samozřejmě pak jako spousta knížek jako s tím dálně východným tématikou Tibet a podobně. A v poslední době já na těch přednáškách se snažím, na svých přednáškách jako ukazuju seznam knížek, které považuji za velmi jako vlivné, mimo teda vždycky na prvním místě jsou samozřejmě knihy Barunky tady, že jo, Má jak srdce a tak dále, ale jsou i jiné jako vlivní autoři, například Napoleon Hill, Jak přelstít ďábla, je úžasná. To je úžasná knížka, no. Ale si kdy psal, to je prostě neskutečné. No. A úžasnou historii právě i tím, že tam jsou ty fascinující pasáže takový, jak on říká, a teďka ty, když nám ďábla jako prozradíš tyhle ty znalosti, které nám vlastně umožní osvobodit všem lidem, proč nám to vlastně říkáš? Ne, bo já vám to klidně řeknu, že vy se z toho po strachy, takže to stejně se mezi jako lidi nedostane a tak dále. Je to formou dialogu, je to pěkně. A ve skutečnosti se tak opravdu jako téměř stalo. Jo? Pak je tam spousta knih, třeba když si vzpomínám právě ten Hawkins, jo, tak napsal další knihy, třeba ta modrá kniha, to je Poznání božské přirozenosti a tak. Od toho Davida Hawkinsa bych doporučil jako úplně všechny knihy. Pak si matně vzpomínám na knihy, třeba právě Jak se věci mají od Dala, jo, víš, takové tyhle. Na, kdyby někdo, tak někde možná na YouTube nebo můžeme tak. Můžeme napsat seznam. No. Já tam ukazuju, mám asi 3 stránky jako seznam knížek, který bych já považoval za dobré kandidáty povinné četby jako na školách. Jo. Tak jo, takže asi dneska to byla poslední otázka. Jsme už tady dlouho, takže já budu muset uložit děti a Honza bude muset uložit Blaničku. Mm-hmm. Ale každopádně jsme moc rádi, že jsme tu s vámi mohli být. Pokud máte nějaké dotazy, tak je určitě napište do komentářů. My se vám budeme snažit odpovědět a určitě se zase uvidíme brzy u živého vysílání. Myslím si, že nejpozději to bude na Velikonoce. Mm-hmm. Protože to budeme společně určitě, tak věřím, že pokud budete chtít, tak budeme zase spolu živě a užijeme si nějaký ten podvečerní čas v energii, která by mohla být jen a jen prospěšná, což vám přeju. Já vám taky přeju hodně štěstí na cestě poznání sama sebe, svého vlastního nitra, což je vlastně ta nejdůležitější cesta, je za tím světlem, co vydává Maják v srdci. Mějte se všichni krásně a budeme se těšit 11. dubna v Lucerně. Pro ty z vás, kteří jste nebyli na začátku, tak ještě jednou. Lucerna je vyprodaná, každopádně ale mám tady 4 vstupenky do první řady
pro vás, pokud napíšete do komentáře, s kým chcete jít a proč. Vyberu 4 z vás a dostanete 4 vstupenky ode mě jako dárek. Takže věřím, že tam budou sedět ti z vás, kteří tam mají být. Mějte se krásně. Mějte se krásně.